Dobrý den, dneska bych vám chtěl představit projekt Golden Chase. Je to docela zajímavá věcička, kterou najdete na stránce www.internetoveprace.cz. Je to projekt, kde si pořídíte takové trpaslíky, kteří vám těží diamanty a ty pak proměníte za reálné dolary. To poměrně jednoduchý a nic na tom extra není. Dobré je, že můžete buď úplně bez investic, což trvá trochu déle, než si něco našetříte, anebo můžete vložit třeba jenom $1 nebo i $200, to je na vás. Jak chcete rychle vydělávat a kolik chcete mít dolarů denně. Tak, teď se podíváme na registraci. Registraci na těchto stránkách nalezneme zde. Klikneme na Sign Up, napíšeme svůj mail, svoji přezdívku, heslo a znovu heslo opakujeme. Odklikneme, že neporušuje pravidla a zde upíšeme tento kód a přihlásíme se. Já již účet mám, takže se jenom přihlásím. Tak. Tady už jde vidět, kolik mám v jaké balanci peněz, čili goldu a kolik už jsem vybral. Tak. První potřebujete zlato, abyste mohli tady nakoupit různé trpaslíky. Trpaslíků je tu 7, ale na těžení zlata, čili diamantů, je jich tu jenom 5. O posledních 2 si promluvíme později. Zlato získáte buď tak, že tady na Daily Bonus denně kliknutím tady na tlačítko, já už jsem to vybral, dostanete 10 až 100 zlata. Takhle můžete pomalu šetřit zadarmo a nakoupit pak trpaslíky. Pokud chcete vložit peníze, tady je v cashu. Nejdřív budete asi potřebovat peněženku Payer, což tady na stránkách je tady návod na registraci peněženky, to je Payer, tu budete potřebovat hlavně i na vybírání. Tak řekneme, že třeba chcete vložit $20. Tak napíšeme $20, dáme deposit. Tady vidíme, že normálně za $1 dostanete třeba $500 zlata, ale je tady bonus, při prvním vložení dostanete plus k té částce 55% bonus. To je docela krásný a hodí se to. No a pak kliknete na zaplacení, to vás přesměruje na Payer. Tady vidíte $20, že chcete. Jsou tady jinačí peněženky i přes kartu, ale to všechno trvá třeba několik hodin i den. Když zvolím Payer, mám těch $20 a dám zaplatit. To už pak je instantly, automaticky okamžitě. Tak, teď se vrátíme zpátky do Golden Case. Tak, když už tam máte vložené peníze, vidíte je tady v balanci na investice, si taky povíme později. No a jdete nakoupit trpaslíky. Ty koupíte teda zde. Vypočítáte si pomocí kalkulačky, která je na naší Facebook skupině, si vypočítáte, že jaký trpaslík, kolik vydělá za den dolarů. Kalkulačka je zde. Když si třeba koupíte toho posledního trpaslíka jednoho, tak vám vydělá $4 denně, jak vidíte. Je jich 5 na těžení zlata, tady je všech 5 a to jsou tyhle 1, 2, 3, 4 a 5. Tak každý stojí jinačí peníze, jinačí zlato a taky řádově víc vydělává jako těží diamantu. Čím většího, tím je to rychlejší a tím je vlastně levnější. Je lepší si vždycky třeba našetřit. Já mám teďka přes 16 000 a šetřím a chci si koupit za toho 25. Ten, když se podíváme, tak ten vydělá 0,06. Já mám momentálně 71 těch malých za 100 zlatých, ty ale moc nevydělávají. Dáme 71, pak mám jich 5, 1, 5 a tady 1. Tak to tam zadáme, 5, 1, tady máme 1. Takže mi to vydělává momentálně přes $0,5 denně. Když koupím toho nového doka, až budu mít 25 000, tak budu mít 6 a už budu mít $0,64 denně. Takže ono to pomalinku stoupe. Teďka, když máte jich pár nakoupených, tak okamžitě začnou těžit diamanty.
těží non-stop, i když spíte, což je jako perfektní a nepotřebujete mít žádný program, nic, všechno se dělá samo. Tak, ve Storage uvidíte, kolik do této doby vytěžili, kdo a jaké trpaslíci, kolik krystalů, čili diamantů. Kliknu na Collect All, což se může dělat jednou za 10 minut a třeba i jednou za 2 dny, záleží na vás. Uložilo se mi to do skladu. Teďka z toho skladiště je nutné v Trade Shopu prodat za zlato. Tady vidíte, kolik každý diamant a počet, kolik za to dostanu goldu. Tak to prodáme. A za těch diamantů jsem dostal 142 goldu zlata. Teď je důležité jako zdůraznit, že 70% toho zlata jde do balance pro reinvestování a nakupování a 30% jde do balance na výběry. On je to docela dobrý systém, zaručuje to dlouhodobost tohoto projektu a s tím reinvesticí můžete znovu nakupovat a pak je rychlejší, vaše výdělky, je to lepší a lepší. Já mám momentálně 4700 zlata na výběr, když bych to chtěl vybrat, zmáčknu Other Payment. Tak, zde napíšu číslo své peněženky, to dostanete po každý při registraci Payeru a tím se i přihlašujete. Takže když zadám sem svou, zadám počet zlata, kolik tady mám a už mi ukazuje, že můžu vybrat, že to je na dolary 1,34 dolarů. Kliknu a mám je okamžitě na peněžence, což je jako bezvadný. Teď je ještě důležité dodat, že na vybírání dolarů potřebujete takzvaný payment body, který vám umožní vybrat tolik dolarů, kolik máte bodů. Já mám momentálně 46,93 payment bodů, takže mi to umožňuje vybrat stejný počet dolarů. Pokud vyberu těch 1,34, tak z této sumy mě vlastně odečte 1,34 bodů. To si teďka vysvětlíme, k čemu je dobré, co vypneme, k čemu je dobré používat ty trpaslíky, poslední dva trpaslíky. Páni, furt mě tady něco musí hrát. Tak, vypneme. Tak, trpaslíky se podíváme na ty payment body. Ty získáte tak, že tady ty poslední dva trpaslíci, který si koupíte, vám je těží. Ten první trpaslík Sleepy, ten těží jeden payment bod za 24 hodin a stojí 100 000 zlata. Druhý, ten těží 2, ale nestojí už 200 000, ale 185, takže je to jako výhodnější. Já jsem si koupil 4, takže mi to těží 8 payment bodů denně, takže mám nastavenou momentální hranici na výběr 8 dolarů denně. Teď už jenom reinvestuji přes tu balanc a nakupuju nové a nové trpaslíky na těžení zlata, abych pak mohl vybírat částku 8 dolarů denně a neměl žádný bržení, že nemám payment body, abych nemohl vybírat. Tak, tady vidíme počet už zaregistrovaných lidí, tady vidíte, kolik už bylo dolarů vyplacených a kolik mají ještě v rezervě, což je dobré vědět, aspoň máte přehled, že to ještě určitě dlouho vydrží. Tak, to jsme si pověděli, ten denní bonus jsme si taky řekli. Jo, tady ještě se můžete podívat, kolik dostanete zadarmo trpaslíku, podle toho, kolik dolarů vložíte. Když vložíte 2 dolary, spočítáte a jak vidíte, to je tak málo, že nedostanete nic. Pokud vložíte třeba 20 dolarů, tak už to tady ukazuje, že dostanete 11 těch prvních, 5 druhých, 3 třetí. Já jsem vložil 145, takže jsem dostal tady to, jak vidíte, což už mi dával docela slušnou sumu. No a reinvesticích mám čím dál víc a jde to kaskádově rychleji a rychleji nahoru. Pak je tady ještě loterie, kde si koupíte tiket za 100 zlata a můžete vyhrát první, druhý, třetí místo, je různý počet goldů. Losování je tehdy, až se nakoupí 10 losů. Já už tady jeden mám, tak nakoupím ještě jeden, ať mám větší šanci. Utratil jsem 200 goldů a pokud budu mít třetí místo, tak to dostanu zpět a tak dále. Uvidíme, jak se trefí. Tady je zobrazený, kolik kdo vyhrál minule. Když se podívám, tady najdu sebe, že jsem už taky vyhrál. Takže to není zase tak hrozný. Vyhrál jsem druhý místo, takže 250 goldů. Exchanger, to je
To je, že peníze, které máte v cash out balance na vybrání, tak můžete převíst do Pulsare a znovu nakoupit. Je tady při převodu bonus plus 20% navíc, takže když převedu těch svých 4700, tak dostanu 5640 do Pulsar balance a to taky pak udělám, abych si mohl za 25 000 koupit nového trpaslíka. Referály vidíte zde, tady jakmile si někdo nakoupí nějaký zlato, dostanete 110%. To je taky jednoduché, setting tam jenom měníte heslo. To je asi jednoduché. No, to je asi, když to tak vezmu celé. Ne, je to vlastně jednoduchý, jenom jak říkám, za zlato nakoupené trpaslíky si potom tady zase vyberete, co natěžili. Teď to nejde, protože to dají za každých 10 minut nejméně. Nakoupíte, pak zase teda vyberete, prodáte za zlato, za Pulsar znovu nakupujete trpaslíky zde a čím dál víc a víc to roste. Je to jednoduchý a nic na tom složitýho není. Rezervum tam mají slušnou, takže to ještě jen tak neskončí. Kdybyste náhodou nevěděli si něco rady, tak buď na mých stránkách www.internetovepráce.cz mi napište nebo se dočtete informace, no a nebo přímo na e-mail formbooks@gmail.com a uvidíme. No. Ještě se podíváme do skupiny. Kde pak ji máme? Tady si podíváme do skupiny na Facebooku. Tam jsou taky potřebné informace, jsou tady lidi, kde si můžeme radit, je tady ta kalkulačka na převod, jsou tady i důkazy o výplatách, na peněženku to prostě okamžitě. Takže já myslím, že je to docela dobrý, no. Myslím, že jsem myslel to všechno. Kdybyste něco nevěděli, tak mi napište na mail nebo na těch internetových stránkách www.internetovepráce.cz. Tak vám děkuji za pozornost a zase někdy příště.